nový záďový nakladač Value Pack od firmy Giesing Norba Group. Vynikající jakost, osvědčené konstrukční provedení, výhodná cena. Vozidlo Value Pack je revoluční řešení, a to z jediného důvodu. Kombinuje osvědčenou spolehlivost a technologii obdobných vozidel s cenovou dostupností. Nový dárek od firmy Giesing Norba Group. Avšak cenová dostupnost není jediným charakteristickým znakem. Podívejme se na další stránky, které činí z tohoto vozidla tak přitažlivý výrobek. Ačkoliv se jedná o nový produkt, jednotlivé konstrukční prvky nakladače Value Pack se již řádně osvědčily v provozu, poněvadž jsou založeny na bázi technologie Giesing Norba. Tato technologie se osvědčila v celém spektru průmyslové výroby. K nejdůležitějším konstrukčním modulům tělesa sběrného vozu patří lisovací mechanismus. Value Pack používá specifickou vlastní konstrukci firmy Giesing Norba Group, která se dokonale osvědčila u více než 10 000 vyrobených jednotek. Pozoruhodné spolehlivosti tohoto mechanismu je dosaženo díky hydraulickým válcům, které si sami vyrábíme a které jsou optimalizovány právě pro toto namáhavé provozní prostředí. Osvědčují se už po desetiletí a naši zákazníci se na ně mohou spolehnout. Záďový nakladač Value Pack se dodává ve dvou velikostech, buď s objemem 16 nebo 22. Obě provedení jsou vyrobena z vysoce jakostní oceli s odpovídající výstuží pro tento druh náročného provozu. Účinnost provozu je zajištěna i naším multifunkčním zvedacím zařízením v tělese nakladače, které je schopno manipulovat s jakýmkoliv typem nádoby na odpadky, s níž se pracovníci mohou setkat při své práci. Zvedací kapacita je do 1000 kg. Mechanismus je schopen manipulovat s nádobami se 2 nebo 4 pojezdovými koly pro zavěšení na hřebenovou lištu nebo nádobami se 4 koly na rameni DIN. Systém je vybaven pneumatickým otvíračem víka na nádoby DIN s kapacitou 1100 litrů nebo přídavným adaptérem pro odpadové nádoby s kapacitou 110 nebo 50 litrů. Pracovní čety ocení výhody záďové manuální záklopky na liště šířky 1695 mm. Tato záklopka se snadno spouští a umožňuje ukládání pytlů nebo odpadů sypného charakteru. Jedním z důvodů cenové výhodnosti nakladače Value Pack je mnohostrannost a výkonnost. Systém má spíše omezené možnosti zákaznického přizpůsobení. Přesto nabízíme některé nejčastěji žádané typy volitelného příslušenství k nakladačům. Sem patří možnost odvodnění tělesa nakladače pomocí vypouštěcího ventilu. Odvodnění ve výklopné zádi s uzavíracím ventilem. Zvednutá vodní přepážka na přední straně. Systém zhromažďování kapalin, který zabraňuje jejich úniku. Přetlakový uvolňovací systém pro vodou nasycený bioodpad. Rám DIN pro odnímatelné koše na odpadky s technickými hydraulickými adaptéry. Dodatečné pracovní světlo na zádi vozidla. To vše tvoří skvělý stroj za skvělou cenu. Avšak existují i další významné funkce. Aby váš vozový park byl stále v pohotovosti a ve snaze zachovat produktivitu naší výrobku, jsme velmi zjednodušili povinnou údržbu. Pro závažnější případy dokonce provozujeme dálkovou poradenskou službu pro odstraňování poruch. Zde stojí za zmínku jedna mimořádně cenná vlastnost. Podobně jako všechny další výrobky od firemní skupiny Giesing Norba Group, je i pro nakladač Value Pack poskytována podpora z jednoho centra. Patří se mobilní servisní vozidla, dodávky náhradních dílů, školicí programy v našich školicích střediscích nebo přímo u zákazníka. Financování právě v tom okamžiku, kdy to zákazník potřebuje. Expertní 24-hodinová technická podpora z našich servisních středisek po celé Evropě. Tento náš výkonný nakladač obsahuje pozoruhodné množství cenných prvků a funkcí. Splňuje nejen výkonnostní standardy definované firemní skupinou Giesing Norba Group, ale má rovněž certifikaci CE. To vše je možné díky tomu, že jsme členem korporace Oshkosh Truck Corporation, což je světový výrobce nástaveb pro svozová vozidla na odpad. Spolu s ním sdílíme poznatky nejmodernějších technologií, testování a expertízy, které může nabídnout pouze firma s vedoucí pozicí na celosvětové úrovni. Všimněte si, jaké průlomové vlastnosti může přinést nový nakladač Value Pack do vašeho provozového parku a jak snadno je možno zkombinovat jakost a výkonnost Giesing Norba a využít je pro své potřeby. Nyní dokonce za nižší cenu než obvykle. Tím je Value Pack vysoce ceněný prvek ve vašem týmu. Zavolejte a pohovořte si už dnes se zástupcem Giesing Norba Group.